Takže letem světem, tohle jsou elementárnosti, ale zjišťuju, že je to třeba opakovat a opakovat a opakovat, co škodí zdraví. Máte tam nějaké ilustrativní obrázky, tak samozřejmě kouření a drogy a podobně, to nemá cenu řešit, léky taky, život nemá být udržován chemií. Jo? Chemie, čím méně chemie, tím lépe. Potom další věc, kterou je nutné se zamyslet nad ní, a to je jídlo. Průmyslově zpracované potraviny. Angličtina proto má výborný výraz frankenfood. Že víte, kdo byl Frankenstein, že to byla ta uměle sestrojená bytost, takže frankenfood je v podstatě jídlo, který jako frankensteinovský, není to reálné jídlo, je to nějaká takováhle příšernost. Jídlo se pěstuje, jídlo se nevyrábí. V nějaký francouzský knížce jsem našla krásnou definici potravin. Jsou to pouze tři skupiny věcí. Někde to vyrostlo. Sklidilo se to a v podstatě tak se to prodává. Může to být mražený, může to být usušený, ale už ne konzervovaný, bůh ví čím. Má to maminko a tatínka. Tam patří ta živočišné produkty. Že maso, svalovina, jakéhokoliv zvířete jedlého, vajíčka, mléční výrobky. A to třetí je, že se o tom přečtete v učebnici přírodopisu. Nebo biologie. Konec. Tak se sami zamyslete nad tím, kolik máte ve své lednici a špajzu věci, které sedí do těchto kritérií. A kdybyste měli všechno ostatní vyhodit, jak moc velký nákup byste museli jít. Trošku podrobně se zmíním o dvou hlavních problémů. Já tomu nechci říkat potraviny. Umělý tuky a cukr, hlavně fruktóza. Prosím vás, u těch tuků, až bude takový jakýkoliv tuk, tak jedna otázka je, kdybych měla farmu 200 let zpátky, dokázala bych to doma vyrobit? Teď pomiňme to, že by vám třeba na té farmě nerostly zrovna olivy. Jo, pomiňme tu vstupní surovinu, ale ta technologie. Kdo byste si doma dokázala vyrobit vegetol? Máte tušení, co se s tím děje? Jakou cestu to nebohé slunečnicové semínko musí urazit, než skončí v té flašce? Fruktóza, prosím vás, není zas tak úplně zdravá. Takže jestli máte doma tuhle krabičku, tak ji hoďte do nejbližší popelnice. Povíme se trochu o těch tucích, dostaneme se zpátky k tomu, těm umělým tukům. Tuky byly na indexu půl století. Všichni, kdo se měli nějaký povědomí o zdraví, nebo chtěli zhubnout, nebo chtěli řešit nějakou cukrovku, nebo něco, tak se snažili omezit tuky. Říkalo se nám, že nasycený tuky ucpávají cévy, takže jsme nejedli, že ořezávalo se tlustý, vyhazovaly se žloutky, jedli se ty margaríny a tak dále, až na to, že to bylo úplně všechno mimo mísu. Podstatný je, že zejména děti potřebují kvalitní tuky, jinak se špatně vyvíjejí, ale pozor, i starší lidi potřebují tuky. Mozek. Takže tuky potřebujeme mimo jiné k tomu, aby jsme ze stravy vstřebali nějaký minerály. Takže dáte si brokolici, polejte si máslem nebo olivovým olejem, získáte z ní víc. Ten Weston Price, jak jsem říkala, že ta jejich strava měla ty vyšší obsah těch látek. Tuky tvoří buněčné membrány. Buněčná membrána je mozek buňky. Je to vlastně to rozhraní, na kterém se buňka komunikuje s okolím. A na kvalitě té membrány záleží, jak bude komunikovat. A narušená komunikace buněk stojí v podstatě za všema nemocema. Takže vaše membrány jsou přímo tvořeny těmi tuky, co zbaštíte. Když sníte blbý tuky, budete mít blbý membrány. Takhle je to jednoduchý. Tuky jsou v podstatě ideální palivo. Jediným důvodem, proč když tloustneme, tak si vlastně jako zásobní energii ukládáme tuk, by mělo napovědět, že ten tuk má být hlavním palivem. Proč si ukládáme tukové zásoby? Na dobu, kdy nebude co jíst a začneme je používat. A ty tuky z toho zadku nebo břicha, který byste spalovali v období nedostatku, nebudete měnit na cukr. Vaše tělo to použije jako ten tuk. Takže tady mám takový bonmot, že když přijde pan Novák doktorovi a řekne, pane doktore, já jsem zhubl 3 kila za měsíc. Co myslíte, že doktor bude dělat? Bude jásat? Říká, to je skvělý, pane Nová, to jste potřeboval, to je dobrý, jen tak dál. A teď si představte, že pan Nová přijde doktorovi a řekne, pane doktore, já každý den sním 10 deka špeku.
A dejme tomu, že pan Novák má cukrovku a nějaký srdíčko nemocný trošku. Co myslí, a vyšší cholesterol. Co myslíte, že doktor řekne? Člověče, jste se zbláznil. No ale zhubnout 3 kila znamená každý den sníst 10 deka vlastního špeku. Jak se zbavíte tohodle? No jedině tak, že to ta tuková buňka vyplyne do krve, v tý to takhle poteče a nějaká jiná buňka to použije jako palivo. To se nevyšumí, tohle to se nesublimuje, se nevyčůrá, nevykaká. Když někdo hubne, tak jí svoje sádlo. Když hladovíte, budete nemocný, 3 dny nebudete jíst, tak se 3 dny byly čistě na sádle. Když se vám to došlo? Jaká idiocie bojovat proti sádlu z vepříka, který je chemicky to samý jako naše vlastní sádílko, chválit někoho za to, že zhubne, a buzerovat ho za to, že jí špek. Metabolicky to totéž. Jo? Z tuku se tvoří hormony. Takže ženský, co jsou hodně hubený, mají problém otěhotnět, že mají problém s menstruací a podobně. Muži můžou mít problém s testosteronem, a s potencií a s plodností. Takže o tom to je. A ty zdraví tuky jsou fakt jenom ty přírodní. Prostě si musíte představit, co se dělo s tou surovinou, počáteční surovinou, než to skončilo v tom obale. Takže zdraví tuky jsou máslíčko, smetana, sádlo, luj, šmalce, kuřecí tuk, že jo, to je židovský název prostě pro kuřecí tuk, husí sádlo. Gaskoňsko ve Francii, kde se jí nejvíc husího sádla, má nejnižší výskyt infarktu a ischemické choroby srdeční. Kokosový olej a červený palmový olej jsou taky zdraví. To, že to nějak plundruje životní prostředí, je jiná věc. To samozřejmě nebudeme schvalovat, jakákoliv exploatace je špatně, ale z hlediska metabolicky je to v pořádku. Avokádo, makadamový ořechy jsou speciální, v tom taky dobrý. Rybí tuk, takže rybičky jsou zdraví. Pozor, ten rybí tuk je hlavně v kůži. Panenský olivový olej, obecně za to oleje z jakýchkoliv semen nebo těchto rostlinných věcí musí být zastudeno lisovaný. Jakmile to projde nějakou tepelnou úpravu, nedejbože rafinací, tak to není vhodný k jídlu. Na tom oleji to uvedeno. Jo. Buď je tam samo panenský, nebo zastudeno lisovaný, nebo něco takového. Nezdraví tuky jsou vlastně všechny, které vyrobil člověk. Jakýkoliv margaríny, je funkce na obale, slunečnice, sluníčko, srdíčko, cokoliv. Je to špatně. Možná dobrý krém na boty by z toho byl. Pak samozřejmě ty rafinované oleje, protože z těchto obyčejných olejů se vlastně vyrábějí ty margaríny. Takže všechny tuky, které nesou název, že jsou stužené nebo polostužené, čili hydrogenované nebo částečně hydrogenované tuky. Jakmile si budete kupovat sušenku, cokoliv, vidíte to tam, dejte to zpátky do regálu. A bohužel, pokud si koupíte i super zdravý, dokonalý, jako perfektně vyrobený, třeba lněnej volej, ale bude blbě skladovaný, tak vám žlukne. Podstatný je, že ty obyčejný voleje jsou žluklý, když je kupujete. Prostě ten proces nevyhnutelně k tomu žluknutí vede. Takže trvanlivý potraviny. Já říkám, když to má trvanlivost jako spotřebič domácí, jak to není jídlo. Že jo? Když to červy obejdou obloukem, tak to taky není jídlo. Šla výborná knížka česky, jmenuje se Tuk velké překvapení. Kupte si ji. Tuk velké překvapení. Napsala to paní jménem Nina Teichholz. Psáno Teichholz. Běžně by se dala koupit. Tam je to velice... já to četla detektivku. Velice pečlivě vysvětlený vůbec, jak to vzniklo, tohle bláznoství. Pochopíte, na jakých vachrolatých základech to stojí. A že ten problém je někde úplně jinde. Jo? Takže další věc je cholesterol. Kdybych se měl dělat profil, tak to musí být 4 věci. Musí se zjistit celkový LDL, HDL a triglyceridy. A to, co by vás mělo zajímat, jsou triglyceridy. Ty by měly být opravdu pod normu, čím nižší, tím lepší, protože právě triglyceridy odráží konzumaci sacharidů. Takže základním palivem má být tuk, protože to je čistý palivo, nespůsobuje oxidativní stres. Takže spalovat glukózu je jako mít trabanta, který smrdí a prdí a prostě znečišťuje životní prostředí, a jet na tuky a ketony, jako je teslou. Když spalujete tuky jako hlavní palivo, to znamená, musíte je sníst jako hlavní zdroj energie, tak vlastně jim vám stačí méně jídla. Protože ta buňka jde efektivněji. Jako z 1 kalorie tuku ve srovnání s 1 kalorií ze sacharidu, ta buňka vyrobí o 25% energie víc.
Takže všichni lidi, co přešli na ten způsob stravování, zjišťují, že jedí méně, někdy třeba o 30-40%. Úplně zmizí svačinky, často jí jenom dvakrát denně. Vydrží se postit bez problémů. Jsou schopni podávat sportovní i mentální výkon v tom stavu hladovění. Nemají hypoglykemie, takže celý den jedou. Takhle, jak mě vidíte, jedu celý den. Nejsem unavená. Vůbec. Na rozdíl od spalování glukózy, který podporuje zánětlivý jakoby látky v těle, tak je to protizánětlivá dieta. A jak jsem říkala, proto máme tukové zásoby, protože to má být naše palivo, naše měna energetická. Všechny snězené sacharidy, které bezprostředně nespálíme, změníme na tuk. Takže, jak už jsem říkala, sacharidu potřebujeme nula v potravě, protože si je umíme vyrobit.